Pro většinu lidí, a týká se to zejména lidí, kteří se dosud nijak neprobudili, kteří jsou stále nevědomí, což znamená, že jsou zcela ztotožnění s přemýšlející myslí. Pro tyto lidi neexistuje žádné uvědomění za myšlením. Proto říkáme, že jsou nevědomí. Bez uvědomění existuje pouze pohyb myšlenek. A pohyb myšlenek reaguje na cokoliv, co se kolem vás děje. Způsob, jakým pohyb myšlenek reaguje na cokoliv, co se kolem vás děje, závisí na způsobu, jakým byla vaše mysl podmíněna minulými zkušenostmi. Takže podmíněnost vaší mysli určuje, jak budete reagovat na to, co se kolem vás děje, jak si to budete vykládat, jaký příběh si vytvoříte o tom, co se kolem vás děje. Mluvíte sami se sebou, to je hlas ve vaší hlavě, vaše myšlenkové pochody. Toto mluvení k sobě samému se stává příběhem. Bez uvědomění jste zcela ztotožněni s proudem myšlení, který reaguje na cokoliv, co se kolem vás děje. A pokud se děje něco, co je výzva, jinými slovy nějaká nepřízeň osudu, nějaké omezení, ztráta nebo rozvrat vašeho života, pak je normální, že v myslích většiny lidí se zrodí velmi děsivý příběh. Způsob, jakým interpretujete, co se děje, je děsivý, protože nejen, že se díváte na to, co se teď děje, ale také z toho extrapolujete a říkáte si, jak mě to ovlivní, co se stane zítra, příští týden, je budoucnost. Projektujete se do budoucnosti, kde vidíte, že je vše ještě horší než nyní. Už vidíte, jak to, co se teď děje, ovlivní váš život a v duchu si přehráváte scénáře, které nejsou příjemné. Nevíte, co děláte. Věříte, že to, co prožíváte, je skutečnost. Ale není to skutečnost. To, co prožíváte, vytvořila vaše mysl. Je to vyprávění, které vytvořila vaše mysl, jako reakci na to, co se děje kolem vás. Takže ve skutečnosti neprožíváte realitu. Zaměňujete to, co se děje ve vaší mysli, za realitu. Jakmile přijde uvědomění, další název proto je přítomnost. Jakmile tedy přijde uvědomění, náhle si uvědomíte, jaký druh myšlenek vaše mysl vytváří. A to je začátek probuzení, duchovního probuzení, probuzení vědomí.